obchodní akademii v Jánských Lázních se v posledních letech handicapovaní studenti učí novému předmětu s názvem fiktivní firma. Tento předmět má studenty co nejrealističtěji připravit na to, co je čeká v opravdových firmách, kam mohou zamířit po dokončení této školy. Tak já myslím, že vybavení naší firmy je na poměrně vysoký úrovni. Jsou tady počítače, trošku netypický u těchto počítačů je, že jejich výpočetní výkon obstarává server. Vidíte, že tady nejsou žádné počítače ve formě desktopu nebo Tauru klasického. Recept je pořád stejný toho programu, to znamená tím plusem přidáváš další stránku, jo? Obchodní akademie pro tělesně postižené se od klasické obchodní akademie liší hodně. Za prvé po té stránce formální musíme si uvědomit, že na naší obchodní akademii máme maximální počet studentů ve třídě kolem 10 studentů, velmi často pouze 8. Je jasné, že jinak se učí 8 studentů a jinak se učí 30 studentů. Z tohoto hlediska se domnívám, že učitel zde má práci usnadněnou. Na druhou stránku si musíme uvědomit ale, že mnozí studenti mají poměrně značné zdravotní omezení, a každý učitel musí své studenty výborně znát. K nám se studenti dostávají poměrně často ve věku přes 20 let, kdy k nám teprve nastupují. A je na nich vidět, že i ten jejich životní osud, kdy velmi často prošli část života různými nemocemi, nemocnicemi, lázněmi, chovají se dospělí. Jsou to skutečně dospělí lidé a proto ta výuka z hlediska nás, učitelů, zde je příjemnější. Tak já to nebudu zdržovat a zahajuji poradu. Zápis porady provede zástupce ředitele. Jako první bod porady bude, že si zkontroluji činnosti jednotlivých oddělení, jestli mají všechno splnit to, co měli mít z minulý hodiny. I té oddělení mělo vyřídit vizitky, tak jak to vypadá s vizitkama? Stříhají se momentálně a budou se zpracovávat. Takže ještě dneska můžu čekávat vyhotovení. Naposled jsem si nechal to Předmět fiktivní firma je předmět poměrně nový na naše škole, učíme asi čtvrtý rok. A když se podívám do toho celého seznamu předmětů, které zde učíme, tak je to předmět úplně atypický. Ve všech ostatních předmětech učitel má za úkol studenta něco naučit. Když to ve fiktivní firmě vycházíme z toho, že student už 90% věcí umí a že se naučí aplikovat ve své praxi. Oddělení marketingu mělo vytvořit mikulášskou nabídku. Jak to vypadá s nabídkou? Nabídka je hotová, tady vám dávám příklad, jak by mohlo vypadat. A mám návrh, že by se mohlo při velkým odběru udělat další jako akce, že by mohli dostat milostivní slevu, jestli s tím souhlasíte. A máte už nějaký princip té milostivní slevy vymyšlený? Máme, myslím si, že když se objednají třeba 10 kusů, že by mohli dostat jakoby jeden zdarma. Strašně záleží také na složení třídy, aby ta třída skutečně byla natolik vyspělá, aby jí tento předmět bavil. Myslím si, že na té třídě, která byla navštívena, tam je to jasně vidět, že je to baví. Že oni mají pocit, že to má nějaký smysl a že vlastně to, co dělají tady, budou jednou dělat v praxi. Zástupce ředitele měl vytvořit skladní evidenci. Jak to vypadá ze skladní evidencí? Skladní evidence je z části vytvořena, bude přibližně do půl hodiny dokončena a bude předána ke kontrole řediteli firmy. Handicapovaní studenti to mají v životě těžší než obyčejní lidé a proto bychom na ně měli být přísnější a dokázat, aby měli ty samé znalosti jako každý jiný zdravý člověk. My se můžeme přizpůsobit těm studentům třeba v tempu výuky. Můžeme se přizpůsobit v pomůckách, to určitě ano. Ty pomůcky zde jsou mnohem lepší než na klasické škole, ale co se týče výstupu z této školy, znamená to, že každý student by měl mít minimálně ty samé znalosti jako z klasické obchodní akademie. Zde nemůžeme ustoupit, protože oni jednou přijdou do praxe a musí skutečně prokázat, že se uživí tou svou činností. Právní oddělení mělo vyřešit všechny potřebné formuláře. Ano, formuláře jsem udělal, byly poslány na centrum fiktivních firm a zatím mě přišly pouze potvrzovací e-maily, že byly jako přijaty. Tady je mám misi. Poprosím otázku. Naši studenti z obchodních akademií, a teď zdůrazním z obchodních akademií, takže na naší škole jsou i jiné druhy výuky, než je obchodní akademie, jejich uplatnění v praxi je velmi dobré.
90% našich studentů odchází buď na vysoké školy, anebo do praxe. To znamená, že pouze 5% studentů zůstává, dejme tomu doma, což jejich postižením neumožňuje pracovat. A jsou ročníky, kdy to procento je i nižší než 5%. Takže když se z tohoto hlediska to podívám, myslím si, že patříme mezi jakékoliv jiné střední školy, kdy pochopitelně nějaká nezaměstnanost existuje mezi absolventy škol, ale není vysoká. Dobrý den. Ahoj Martine. Dobrý den. Ahoj, vítáte u nás. Ahoj. Ježíš, já bych měl asi představit, prosím vás, většina z vás nezná. Martin Pospíšil, náš bývalý absolvent a v současné době jeden z majitelů firmy Handico. Takže myslím si, že Martin nám tady může něco říct o své firmě. Firma Handico funguje 2 roky. Když jsme začínali, tak jsme ji zakládali ve 4 lidech, což vlastně byli moji kolegové z bývalé práce a založili jsme ji, vlastně založili jsme to, její forma je SRO. Já mám dětskou mozkovou obrnu, takže vlastně tento handicap mám už od narození, to je vrozená nemoc. Ale jinak... Martin vždycky projevoval ohromný zájem o účetnictví. Já vím, že účetnictví na obchodních akademii není oblíbený předmět. Je to předmět velice nudný. V podstatě o číslech. Jsou typy studentů, kteří ale mají k tomu vztah. A ten vztah se potom projevil, takže Martin v současné době v té soukromé firmě Handico vlastně je šéfem oddělení, které poskytuje účetní služby ostatním firmám. A vím, že ta firma je velmi úspěšná. Veškerá práce se tam odvíjí na počítačích. Objednává se přes internet, platí se přes internet, dělají se návrhy přes internet, všechno se zpracovává na počítačích. Naším jakoby cílem a naší filozofií naší firmy je založit malou rodinnou firmu. Bez nikoho z těch zakladatelů a těch zaměstnanců by to vůbec nešlo. Pan Mašek vlastně je taková důležitá osoba ohledně obchodu, protože vlastně všechny ty zakázky schání on. Po práci s handicapovaný jsem se dostal skrze vlastně civilní službu, protože v té době vlastně už jsem i hrál a nechtěl jsem prostě opustit kapelu a jít někam na vojnu. A tak jsem se říkal, jak bych se tomu vyhnul. No, měl jsem pár možností a jedna z možností vlastně kam jít, tak to bylo vlastně do centra vlastně Speed Handicap, tenkrát ještě to bylo centrum i Parník. No a tam jsem vlastně dělal asistenta šéfovi vlastně toho centra. Dílna Handico vznikla před 2 lety. Děláme několik směrů. Je to účetnictví vlastně pro živnostníky a pro menší firmy. Dále potom děláme reklamní předměty vlastně pro firmy, pro větší firmy a instituce, protože oni mají zase skrze nás náhradní plnění, takže to máme tu velikou výhodu oproti ostatním reklamkám, že ty firmy si to tímhle způsobem nějak jako splní, že jo? Jinak by se s náma moc asi nebavili. No, dále potom děláme dárkové balíčky třeba na Vánoce. No a dále potom děláme i velkou obchod, jako jo. Momentálně Handico zaměstnává 9 lidí, s tím, že všichni jsou tělesně postižení, teda kromě mě. Martin Pospíšil, to je člověk, na kterého je tady vlastně ve firmě 100% spoleh. Já když nejsem v práci, tak mě je schopen třeba 5krát zavolat a vím, co se v té práci děje. Má na starost vlastně tam veškeré účetní záležitosti a vlastně papírování, když to tak řeknu, v té firmě. Je to člověk, u kterého se můžete opřít, jako jo. Nemít ho tam, tak budu mít mnohem víc starostí, jako jo, to je člověk na svém místě, jo, a jsem rád, jako, že tady je. Práce je pro mě i koníčkem, takže vlastně do práce se já vždycky těším, protože když jste něco založil a podílel se na tom vzniku, tak vám dělá velkou radost, když to všechno funguje a běží, takže pro mě je určitě radost chodit do firmy a vlastně starat se o to, aby firma běžela a fungovala.
S Martinem jsme prožili strašně moc hezkých věcí, takže Martin byl sportovec, nebo je sportovec do dneška. Jezdili jsme spolu na atletiku, jezdili jsme spolu na kuželky. Rád bych představil sport, který jsem už hrál i na škole v Liberci. Myslím si, že tento sport je vhodný pro různé handicapy a je to závislý kuželník. Moje taktika je taková, že když hážu do plných, tak se snažím, aby to udělalo oblouk a srazilo to tady těch 5, někdy spadne 6. To je, když hážu do plných. Když hážu do rážku, tak hraju na poslední zadu tady těch třech kuželek a pak postupně postupuju další zada a další zada. Protože jakoby nejoptimálnější, nebo většinou se to schazuje na 3 hody a to je vlastně nejoptimálnější způsob, jak schodit 9 kuželek na 3 hody. Že by někdo ze závodníků schodil 9 kuželek, jsem viděl jenom asi 2x za svůj život a to je velká výjimka, že se to někoho podaří. Normálně je vidět tak těch 8-7 kuželek, to se normálně schazuje. Mně se podařilo jednou celá 9. Nejvíce napínavý to je pro mě v podstatě ke konci, když tam zbyde jedna kuželka, která se blbě schazuje. Můj rekord je 8 kuželek na jeden hod. Na těch kuželkách mě nejvíc baví asi to, že vlastně člověk nikdy neví přesně, kolik jich schodí a kolik jich tam zůstane. Vlastně se u toho krásně odreaguju a že nikdy předem nevím, kolik schodím těch kuželek, takže vlastně buď to je vždycky pro mě milé překvapení, anebo nemilé, ale jako baví mě to. Závislý kuželník se u nás hraje už 15 let a já se mu věnuju už 13 let. Tento sport je u nás organizovaný pod záštitou Spastic Handicap a rozděluje se vlastně na 3 ligy. Tento sport není fyzicky náročný, ale spíš na psychickou stránku věci, protože vlastně takový to napětí, abyste to neskazil s svým spoluhráčům v týmu, protože vlastně každý hod se počítá a každý z těch účastníků se snaží hodit co nejvíc. I když pak ten nejhorší hráč na konci toho dne se vyškrtne z těch výsledků. Každý, kdo má chuť si tento sport zahrát, tak může kontaktovat na stránkách Spastic Handicap nejbližší jednotu, která je nejblíž k městu, ve kterém ten určitý účastník bydlí nebo žije. A na tom seznamu je vlastně vyjmenováno všechny jednoty, kde sídlej, čísla na ně, takže je může skontaktovat a domluvit s nimi nějakou schůzku a pak může začít závodit. Jak ti při řízení firmy a při vlastní práci v firmě pomohlo to, co jsi naučil tady na škole? No určitě hodně. Vlastně já takhle nejsme jsme si mysleli, když jsem vyšel tady z obchodní akademie, jak jsem si říkal, no jo, ono se to jen tak povídalo, ono Bůh ví, jak to všechno bude, ale vlastně postupem času docházíte k tomu, že větší část toho, co se člověk naučí, pak dál využít. Vladimír Beránek, on má tady na starost účetnictví, to znamená, že dělá daňový přiznání a takové věci. Tak já jsem od úrazu někdy 1994, kdy jsem vlastně stal úraz na vojně, kdy jsem sloužil základní vojenskou službu. Takový tradiční způsob, co my jsme kvadruplegici, skok do vody. My jsme se šli vykoupat velký, že jo, horko. Takže mě přivezli poté do nemocnice do Střešovic, do vojenské. Tam jsem strávil nějaký 2 měsíce,
než mě dali jak tak dohromady. V Jánských lázních samozřejmě jsem měl obavy, nevěděl jsem, do čeho jdu, jako, ale nakonec se mě tam samozřejmě začalo líbit, zvyknul jsem si, našel jsem si nový přátelé, kamarády, vycházel jsem tam s těma lidma velice dobře, starali se tam o nás skvěle, kde já ke svému handicapu jsem navíc potřeboval i jako nějakou zdravotní péči, takže výborný bylo, že tam byla vlastně sestra na tom internátu vlastně ve dne v noci. Jako když jsem nastupoval do té školy, tak vlastně mě bylo nějakých 22 a měl jsem trošku takový komplex, že už jsem starý, a, ale bylo přesvědčili mě o tom, že s tím není problém. Když jsem se začal učit teda to účetnictví, ekonomiku, tak nastoupil pan inženýr Wagner, který nás začal učit účetnictví, měl nás tam účetnictví, stal se naším třídním učitelem. Měl jsem velice k němu kladný vztah, bavil mě ten člověk, protože diskutoval s náma nejenom o účetnictví, ale o problémech ekonomiky České republiky, politické věci s náma řešil. To byla tak výborná třída. Mezi nejlepší studenty tam patřil Vláďa Beránek, člověk poměrně značně postižený na vozíku, který ale naznačoval, že se s tím životem chce poprat. Že se nechce smířit s tím, že skončí jako invalidní důchodce a pořád rozmýšlel, co dál v životě. Já jsem vlastně byl u vzniku tady ty firmy, kdy mě vlastně oslovila Káťa Mašková se Zdenkem, jestli bych tady s nima pracoval. Já jsem souhlasil a vlastně přes dva roky už tady funguji s nima jako účetní. No. Na práci mě tady baví asi to, že dělám něco, co jako mě dává smysl. Jo, že to nejsou nějaký umělý práce vytvořený, co se někdy děje v některých firmách, ale opravdu to má nějaký smysl. Vlastně jsem vystudoval Jánky, kde jsem získal vzdělání, ohledně můžu dělat účetnictví, práce s počítačem, trochu grafiky, co pomáhám tady Zdenkovi. V Corelu jsem se naučil. Zajímavá práce prostě, baví mě to. Vlastně já jsem teďko nějakých 15 let na vozíku. Za tu dobu jsem teda ušel z cesty, dá se říct. Od ležáka, co jsem byl ležák, když jsem neudělal vůbec nic, nenajet jsem se. Nevzal jsem tušku do ruky, počítač taky všechno vzdálený, neustrojil jsem si ani, já nevím, košili, nic, nevyčistil jsem si ani zuby, tak za tu dobu, co jsem na káře, tak postupně jsem se učil nové věci, zjistil jsem, že tohle zvládnu, najednou jsem zjistil, že i tohle jde, jo. Takže vlastně v tuhle tu chvíli nejsem soběstačný v některých věcech. Ráno, když stávám, tak potřebuji pomoc. Peči, když chodím spát, potřebuji pomoc, když potřebuji jít na velkou, tak potřebuji pomoc. Při koupání pomáhám přítelkyně nebo moje mamina, která je doma, teď je v důchodu, tak co potřebuji, tak se obracím na ní. Vlastně teď já mám přítelkyni, kterou jsem poznal v Jánských Lázních, kde tam studovala. Sice ne se mnou přímo ve třídě, někde jinde, ale byli jsme v úzkém kontaktu po skončení školy přes internet, volali jsme se a začala ke mně jezdit a v současné době trávíme spolu víkendy, jelikož ona pracuje v Nymburku, kde má práci, kde prostě každá koruna se hodí. Tady zatím pro ní práci nemám nebo nesehnali jsme, takže přes týden se nevidíme, si voláme, píšeme a trávíme spolu víkendy. Dá se říct tady u mě, no. Myslím si, že
To, jak je na vozejku, tak to zvládnu úplně skvěle. A snaží se hodně přizpůsobit. A teď, jak začal vlastně řídit i to auto, tak si myslím, že se dostal za svůj kus dál, že to postižení, jak má, tak to pro něj není problém a už vlastně začíná zvládat úplně všechno skoro, teda sám. Vladimír má vždycky takovou větu, že Hendiko chyby nedělá. Takže jako taky nemám žádný starosti vlastně s tohoto bránku, jako no, nebo je na něj spoleh. Moje žena, Kačka Mašková, no, tak ta dělá vlastně účetnictví Hendika, dělá vejplaty a takový ty věci vlastně pro Hendiko, příkazy a úhrady a teďka hlavně taky má na starosti malýho Zdendu, že jo, takže trošku se jí ulehčilo ty práci, aby se to všechno dalo skloubit dohromady vlastně i se synem, no. V roce 1995 se mi stal úraz, zlomala jsem si páteř při autonehodě v hrudní obratle, takže jsem pak ochrnula a nějakou dobu jsem byla na vozíku a naštěstí jsem to pak rozchodila do té podoby jako dneska, tak všechno se změnilo. Když se mi stal ten úraz, tak jsem chodila na obchodní akademii, studovala jsem, pak jsem musela přerušit, pak jsem našla, že existuje obchodní akademie pro tělesně postižených v Jánských Lázních, takže z Pardubické obchodní akademie jsem přešla do Jánek a tam jsem vlastně odmaturovala. Na Jánský Lázně, na obchodní akademii, kde jsem trávila veškerý čas, tak vzpomínám dobře. Tam vlastně řekla bych, že jsem se tam jakoby naučila žít nový život tady s postižením. Já vlastně do té doby, co jediný mě zajímalo, tak byla víceméně rehabilitace, jako abych se dostala co nejdál s tím svým fyzickým stavem. A vlastně tam začal takový ten život, kamarádi, jezdili jsme na výlety a takhle. A potom, když tam vidíte, že ty lidi prostě vlastně, jak dokážou žít, tak to člověka hrozně poznamená a pozvedne, jakože asi v tom hlavu. No, jak jsem se seznámil s mojí manželkou, no, to bylo takový trošku delší seznamování. Já vlastně ke konci své vlastně civilní služby byl takový závod, kdy jel vlastně vozečkář a, no, už to řeknu slangově, choďák. A bylo to vlastně závod bez stopu. Skoro všechny, podívej. Jakoby, že se vyjíždí z jednoho místa a je několik úkolů, co se musí splnit po celé republice vlastně. A pak jsme se měli setkat na hradě Smojanov. No z těch všech jsme vlastně byli předposlední, ale jako o to víc jsme si to užili všechno, jakože to bylo paráda. My jsme prostě nespěchali. Tak se to tak nějak dalo všechno dokupy, že vlastně po skončení civilky já jsem potom Kačce zavolal a začali jsme tak nějak se pomalinku scházet, no a tady vlastně vidíte, jak to všechno pěkně dopadlo. Obavy, co se týče otěhotnění, spíš jsem měla obavy, jak proběhne těhotenství, což teda proběhlo bez problémů úplně, že já jsem vlastně do konce nebo do začátku mateřský jsem mohla chodit do práce, takže to bylo dobrý. A potom to bylo všechno tak strašně rychlý, že se nad tím ani nedalo nějak přemýšlet a pak jsem to docela zvládala jako s tím miminkem a musí se to trošku plánovat. Já pořád mám jakoby, když ráno stanu, tak už od začátku si musím říct, co budu dělat, nebo co dneska vynechám, abych stihla tady to. Docela jo. Jánský Lázně určitě naučili mě všechno, co vlastně dneska dělám v práci. Škola základ života, tak tam určitě tady tačení pro Jánský Lázně patří, protože pro ty handicapovaný, teda třeba pro mě, kde já jsem přišla vlastně ze školy pro zdraví lidi. Přišla jsem vlastně v tom mým stavu tenkrát do školy pro tělesně postižený a tam jsem se prostě naučila, já to říkám, takže jsem se tam naučila žít.